Děkuji. Já jsem chtěl nechat mluvit ostatní účastníky, protože zbytek těch otázek budu muset odpovědět pravděpodobně prostřednictvím Halo novin, protože jich mám opravdu hodně. Takže jednu odpověď bez otázky. Já bych stejně chtěl, aby profesor Keller kandidoval do Senátu, protože ten by aspoň autenticky pořád říkal, že ho chce zrušit. A bez jít minimálně 3/5 senátorů se ten Senát zrušit nedá. Takže 3/5 takových kandidátů a já těch 27 bych takových hned je tam nandám. Takže to je jedna záležitost. Druhá záležitost je, víte, my jsme se tady dohadovali, je to jedna z otázek o tom, jak funguje nebo nefunguje SPAS. Víte, tak slyšeli jste docentku Švihlíkovou a to je mluvčí SPASu. To je prostě fungování konkrétní struktury, která nevytvořila nic jiného než zatím radu koordinace akcí. Je to málo. Říkáte si, bavíme se tady generální stávka, ano ne. Ale nejdřív se na to ty lidi musí najít. Nejdřív se musí najít parta, která vůbec to dává dohromady. A já děkuji tady z tohoto místa docente Švihlíkové, že tu funkci neplacenou, dobrovolnou, časově náročnou a ještě jaksi s nakopnutím od těch mainstreamových médií, jak ona říká, samozřejmě zastává a veřejně mluví za Spojené svý práce a solidarity. Za ty, kteří prostě si chtějí udělat pořádek České republiky. A to souvisí s otázkou, jak přesvědčit lidi. Víte, ono je to těžké, protože skutečně nic jiného, než setkání s lidmi, Halo noviny, internetové servery, které vůbec jsou ochotny, jak si neškrtnout ty odpovědi na otázky, které lidi pálí, nemáme. A skutečně nezbývá nic jiného, než abychom se všichni pokusili trošičku pro to něco udělat. Protože věřte mi nebo ne, i po výměně ředitele veřejnoprávní České televize, případně ředitele Českého rozhlasu, nebudeme mít lepší přístup do těch médií. A to tady bylo několikrát řečeno, takhle to bude a změnit si to můžeme jenom sami. Takže nezlobte se na mě, já bych rád jaksi tam poslal naše poslance, senátory, naše krajské zastupitele vysvětlit jednotlivé věci. Byl bych rád, kdyby tam mluvili jiní takzvaní odborníci, aby tam mluvili skuteční odborníci. Ale ty oni tam přeci nepustí, protože tady bylo jasně řečeno a až příliš decentně. Pojďte se, to je otázka o té přímé demokracie, profesor Keller to řekl přesně. Já tomu říkám mediokracie a tu tady chce někdo nastolit, protože se mu mnohem víc líbí, než přesvědčovat lidi i ty politiky na to, aby to udělali tak nebo ona. A v tomto ohledu je to velmi důležité. Nyní další otázce, která s tím souvisí. Jaké má KSČM ambice v straně Evropské levice? Ano, my tam máme ambice, když jsme tam pozorovatelskou stranou, snažíme se spolupracovat tak, jak vytváříme prostředí, aby spolupracovali jednotlivé politické strany, občanská sdružení v České republice, tak se snažíme, aby to tak bylo i ve straně Evropské levice. Jsme tam pozorovateli, protože nám to umožňuje jednat s těmi, kteří tam nejsou, jak s těmi, kteří tam jsou a pořádat takové akce, na které se mohou zúčastnit všichni i ti, kteří tam třeba vstoupit nechtějí. Ta druhá podotázka je v tom, jestli někam posíláme své lidi. Víte, samozřejmě každé vyslání je otázkou finančních prostředků. A finanční prostředky můžeme využívat jenom na to, abychom byli schopni, zejména v České republice, zůstat nejen parlamentní stranou, ale získat větší otázku, řekl bych, autority v této společnosti. A v tom nám tedy, kromě některých zahraničních cest, příliš si to vysílání jinam nepomůže. Čili pokud my potřebujeme nyní podporu, pokud je o zákaz KSČM, tak samozřejmě jedeme nebo pošleme dopis a ti naši partneři, máme jich víc než 100 partnerských politických stran, nám odpoví písemně nebo za námi přijedou a pokusí se nám pomoci v tom souboji, nerovném souboji, který tady máme. Pokud ještě mám ještě chvíličku času, tak si pokusím odpovědět na jednu otázku, která je asi nejpodstatnější, ostatní si nechám tady od té otázky pro Halo noviny. A ta je otázka v závěru. Jakou strategii KSČM nabízí po volbách, jestli má vůbec smysl usilovat o to vyhrát volby?
Odpovídám, ano, má smysl vyhrát volby. A strategie je jednoduchá. Strategie je, že se musí změnit politika v tomto státě. Ta politika musí být jiné daně, spravedlivé a samozřejmě diferencované, více práce pro lidi, protože když nebudete řešit nezaměstnanost, nikdy nenaplníte ty fondy. A samozřejmě je také důležité, abychom si řekli, že po těch volbách bude velmi potřebné najít dostatek spojenců. Ta strategie je taková, že sami to nedokážeme, ale společně s těmi, které získáme tomu, aby se situace v České republice změnila, toho schopni jsme. Byli toho schopni naši předchůdci po roce 1945, byli toho schopni jiní, kteří to budovali v těžkých podmínkách, jaksi devastovaného průmyslu, a budeme toho schopni i my. Pravda je, že ten impuls pravděpodobně přijde, jak nám vyhrožuje Václav Klaus, nikoli ze Sovětského svazu, ale možná z té Francie nebo Německa nebo z Evropské unie. Prostě takový impuls tady bude, protože lidé si nenechají všechno líbit do nekonečna, že jsou hodně trpěliví, to je možné. Ale když postavíte lidi ke zdi a oni nemají kam ustoupit, tak se většinou té zdi obrátí a jdou na druhou stranu. A já vám přeju, abychom byli na to připraveni. Děkuji vám.